visí, nikdo nesedí, odhodlaně kopou do lidí, nikdo neslyší, nikdo nevidí. Takže já vás zdravím, všechny fajfkaře a příznivce chladního kouře. Dneska jsem si řekl, že bych mohl zase něco natočit. Jako včera bylo hezky, jsem seděl na lavice, pokuřoval si pěkně, sledoval jsem takhle, kochal jsem se dalším pokusem o jaro, dneska už je zase venku sníh, takže dneska zase ze sklepa. Jinak, zkouknul jsem teda hlavně videa kolegů, proto jsem si taky řekl, že bych mohl už něco natočit. Když jsem to tak všechno zkoukal najednou. Říkal jsem si, co pak tak rozohnilo Juru. A když jsem se zapustil, jsem se jenom tak divil, že se nám bratři Slováci pustili do politických kampaní. Já teda osobně na hodný politiky nevěřím. Takový ty pohádky o hodných politicích, který tu politiku dělají vlastně tak nějak pro lidi, nevím no. Ale třeba máte na Slovensku nějakou tu světlou výjimku. Dneska mám takový tabáky, který vypadají aspoň podle mě docela nehořlavě. Ale k tomu se ještě dostanu. Jinak ještě jsem zkouknul ty márové problémy s celníkama. Jsem rád teda, že to dobře dopadlo. Myslím, že může být rád, že mu to nakonec přišlo v pohodě. Jako. Když jsem tak sledoval, tak jsem si říkal, mrknu znovu na ty podmínky vlastně dovozu tabáku z Ameriky. Jako, zjistil jsem, že jako není to až zase tak úplně košer, jako není to tak úplně čistý. Jako, a i když mě teda zatím všechno přišlo, měl bych zaťukat asi, asi mám štěstí. Tak s tím dovozem je to vlastně trošku problém. Protože když takový tabák, nějakou takovou plechovku amerického tabáku vám koupí nějaká tetička z Ameriky, pošle vám to jako dárek, tak je vlastně všechno v pořádku. Je to dárek, neslí se. Jenže když si tu samou plechovku koupíte v e-shopu, v oficiálním e-shopu sami, zaplatíte a necháte poštovat poštou, tak v té chvíli kupujete nekolokovaný tabák. Což je problém. Já říkám, mě teda zatím všechno přišlo, vím, že spousta lidem přišlo, všecko. Ale už jsem je slyšel případy, kdy prostě celníci balíček zabavili a smůla. Přivedlo mě to k tomu, že jsem se porozlídnul i po jiných možnostech. Začal jsem se rozlížet hlavně v Německu teda. Nedávno jsem si objednával z toho hasika. Zjistil jsem, že vlastně je to úplně jedno, jestli je ten e-shop německý, americký, nebo tadyhle český, akorát to prostě není psaný česky, ale myslím, že i člověk s minimálníma znalostma jazyku prostě si vybere, naháže do košíku, zaplatí kartou a za pár dní to má doma. Já jsem teda zkoušel tam to hasiko. Ujednával jsem se tam tabák, který se sice u nás brzo na to objevil, ale pro mě to byla taková fajn zkušenost, prostě vyzkoušet si německý e-shop. Prostě ceny solidní, výběr taky dobrý. Jediný problém je poštovný, jako to je docela vysoký. Na druhé straně dá se udělat větší objednávka, nebo, což podle mě je ještě zajímavější, domluvit se s kamarádama a udělat nějakou velkou objednávku, dostat se na free shipping a v té chvíli je to úplná pohoda.
už tohle to něco podobně už domluváme v Pardubkách, doufám, že to dopadne, že se domluvíme. Myslím, že jako to není až takový dobrý, takový problém dostat se v nějakých 3-4 lidech na nějakou solidní zakázku. A i kdyby to bylo jako třeba míň, tak prostě když se to poštovní rozdělí mezi 3-4 lidi, tak prostě už to je úplně jedno, jestli objednáváte v Německu nebo u nás. No, to bylo asi jak těm videím, které mě zaujaly. Jo, ještě bych nezapomněl. Jedno video, které se mi nakonec líbilo úplně nejvíc z těch videí, co jsem tak koukal, bylo video Kámy Todíka. Todíka, Káma Todík, sakra. Jsem si to zase trošku pomotal. Jako to video se mi opravdu líbilo, byla to taková pohodička. Úplně jsem dostal chuť ten tabák si objednat a koupit. A uvidím, není všem dnů konec. Dnešní tabák jsem si vybral hlavně proto, že jsem zkouknul video Petra Paxmunkra, kde se zmínil o těch vzorcích zdarma, který chodí k váženým tabákům. A já jsem si řekl, že jako bych teda k těm vzorkům mohl i něco natočit. Takhle, a proto dneska mám ve 5C tabák, který blenduje Newminster. Firma, kterou jsem předtím vůbec neznal. A je to jejich návořický flake. Navy flake, Superior Navy flake. Newminster, posílají to takových celku pěkných pytlíkách. On už to teda, už je Petr to ukazoval, možná i někdo další, nejsem tak jistý. Taky festovní, i pěkná samolepka k tomu je. Jako, a já jsem si těch vzorků nechal poslat i docela dost. Jsou to vlastně dva, byly to dva druhy. Koukal jsem, že teď už je teda nemají, abych teda byl jako to úplně přesnej. Včera jsem koukal na Smoking Pipes a už je tam nemají. Byly to vlastně tyhle ty námořnické flejky, což je čistá věžinka. A nebo Super Ron Flake. Mají ve vzorkách to mají napsané jako Ron Flake, ale koukal jsem, že přímo ve své nabídce to mají napsané jako Ron Slice. A měl by to být úplně ten samý tabák. Takže pokud někoho zajímal, zaujal tenhle tabák, tak se odplidním, že opět takhle. Teda mám tu věřinku čistou, kámošický flake. Ty flakey jsou takový, taková podešev, to je. Je to prostě suchý, tvrdý, docela i dlouhý to je. Dlouhý takový, v té vzorku jsou ohnutý v tom bytlíku. V tom bytlíku byly takhle ohnutý, prostě aby se to tam vešlo. Věřím, že když by to normálně, tak by byl dlouhý, tvrdý flake. Prostě když to rotrtíte, je to takový roští, takový jehličí, bych to tak nějak nazval. A je docela problém to tak nějak rozhořet. Jako i když teď už mě to docela chytlo, koukám, že už jsem se to možná i naučil. Prostě, protože oba dva tyhle tabáky mě jako připadají docela v pohodě chuťově, nemám s ní takový problém jako Petr. Ale spíš trošku s hořením byl problém. Jako, tahle ta veřinka ještě docela šla. A hořela docela solidně, akorát trošku do začátku. To tak nějak rozpálit byl problém, ale jinak to už to drželo. Ale ten druhý tabák, to byl boj o oheň. Opravdu, tam mě to nebavilo. Ale možná už jsem na to i přišel. No ale postupně. Takže čistá veřinka. Tak bych taková průměrná. Není to nějak sladký. Je to takový neutrální. Spíš mě to připomíná třeba nějaký lehčí vaperky. Trošku zaštípe občas, když se rozpálí. No, prostě průměrná veřinka. Já osobně jako si na nějak nemůžu stěžovat. Našel jsem, myslím, že i lepší, ale zase je to zadarmo. Myslím, že jako může i někomu pohodě zachutnat. Ale jako neplánuji si koupit. Myslím, že jsem objel zajímavější věřinky. Jako, ale proč ne? Taky to platí pro oba tabáky. Jsou to jedni z tabáků, který mě osobně chutnají víc bez filtru. Zkoušel jsem je s filtrem, ale tam to hoří ještě hůř. A myslím, že ani chuťově to není nějak lepší, takže prostě tyhle tabáky jsem se rozhodl bez filtru.
maximálně balzu si tam dávám, protože ten filtr tomu myslím tady zrovna moc nepomůže. Možná i trošku uškodí, protože to rázem ještě hoří. No ale já bych radši přišel k tomu druhým tobáku, který třeba mě osobně jako zaujal. Petr Pajtnukr, ten si měl problém, vyloženě bylo vidět, že mu ten tabák nesedl, že by ho chtěl vyhodit. A mě ta chuť právě zaujala. Protože to je vlastně ta čistá veřinka z toho námořnického flejku, který má teďka ve fajce. Plus je k tomu Dark Fire Kentucky a řekl bych, že to je takový docela drsný poměr, takový nějaký pade na pade bych to viděl. Protože ten je v tom cítí opravdu hodně. A mně ten tabák připadá takový správně drsňácký, prostě takový jako jo, prostě ta veřínka trošku občas zaštípe, když se to trošičku rozpálí. Do toho taková ta kouřová uzenost, to Dark Fire, jako, a prostě mě ta chuť opravdu jako zachutnala. Jako, i když jako není to zase tak úplná pecka, že bych si to nějak jako kupoval moutně. Ale těch vzorků jsem si objednal docela dost těch. Jak těch vážených tabáků mám, tak tady minimálně dvě unce ještě mám, možná i o něco víc. To už jsem tak skoro jednu unci vykouřil tohle tabáku. Jako, i když jsem s ním bojoval prostě s ohněm, tak prostě stejně to furt lákalo přijít tomu na kloub, protože chuťově mě nepřišel zase tak špatný, prostě takový jakoby trsňácký tabák mě to přišlo. Včera mě i poprvý hořel, což mě právě dostal na kloub ještě víc k tomu, abych chutil do tabáka a konečně něco natočil. Já jsem ho vždycky dal do takový menší fajfky, třeba do čtrnáctky nebo do kukuřičky. A včera jsem si ho hodil do Petersonky, tam je taková ta soutěžní velikost 20x40. Spal jsem ji tak nalehko a snažil jsem se nedusat. Prostě snažit ten tabák držet hodně nalehko, hodně zlé hočka musí být. Jakmile se trošku přidusne, tak to prostě chcípne a už to nehoří. A včera jako opravdu se mi to povedlo na ty tři sirky, dvě za začátku, třetí potom ke konci. A byl jsem z toho sám dost překvapený a proto jsem si říkal, jo, na tyhle tabáky už musím konečně něco natočit, protože jak mi ten tabák docela i zachutnal. Tak včera i poprvé krásně hořel a rázem mě to ohně víc bavilo. Dneska vypadá, že i tenhle ten, jakž tak se docela solidně hoří. Uvidím ke konci, jak to bude, ale zatím to vypadá, že i tahle věřinka bude v pohodě. Prostě jako, myslím, že ty tabáky nejsou dost tak špatný. Není to jako špička úplná. Zase, jako, že bych jich musel mít doma zásobu, ale přijde solidní a myslím, že to jako může někomu zachutnat. A mě třeba právě ten Ron Flag, ta kombinace veřínky s Dark Fire Kentucky, tak nějak nalákala k tomu, abych si konečně koupil irský flake, krabičku celou, prostě tabák, který chválí Ero, kouří ho, kudy chodí asi, jak to tak vypadá, mluví o něm dlouho. Mám ho teda zatím zavřený a řekl jsem si, že ho načnu až po té Erlově recenzi. Furt ji slibuje, furt to kouří, tabáku mám dost co kouřit, takže není problém. A plechovku má doma a řekl jsem si, načnu ji, až uvidím recenzi. Takže uvidím, jak dlouho bude v archivu, třeba to dlouho nepotrvá. Kdo ví, třeba už je ta jeho recenze na netu a možná to už večer načnu, když dneska večer asi ne. Dneska jdu zase do Pardubic na sraz, takže počítám, že tam zase ochutnám něco úplně zajímavého, neobvyklého, něco, co jsem v životě neviděl. No, ale myslím, že už to bude docela dlouhý, kouknu na to, pak když tak ještě něco přitočím nebo nějak natříhám. O, mohlo by to i pro dnešek stačit. Takže, čau.